Marek Zadina odcházel z Werk Arény mnohokrát spokojený po vítězství, ale dnes poprvé odchází spokojený jako člen realizačního týmu soupeře. Pane Zadino, jak jste si užil návrat na místo činu? No tak já jsem to bral jakoby každý zápas, samozřejmě, jakoby, jo, vracíte se po nějakých 5 letech sem, jo, bylo to pěkný, ale pro nás byl tenhle prioritou, to je ten zápas, který jsme chtěli zvládnout a podařilo se nám to a to je prostě skvělý, že tady v Třince si odvážíme 3 body. Nemáte z toho závěru okousané nechty nervozitou? Tak samozřejmě, jako my jsme čekali, jo, tam zápas vyvíjel tak, že jsme se čekali úvodní tlak, že jo, cvíkný řetině jsou soupeře, to se potvrdilo, tam bylo asi 14-4 na střeli, dostali jsme v tom gól, postavili jsme na nohy, ale odehráli jsme skvělou druhou třetinu, kde jsme měli 12 střel, oni měli jenom jednu, dali jsme tam 3 góly, hráli jsme 3-0 a to si myslím, že jsme položili základ tady tomu úspěšnému zápasu a pak jsme samozřejmě věděli, že ta třetí třetina bude taková, jaká byla, jo, takže jsme se to odehráli velmi dobře takticky, dobře střední pásmo, obranný pásmo. Jo, co nemění chyby. Samozřejmě z toho tlaku nějakého, samozřejmě přišel ten gól, ale chtěli poděkovat klukům, že se vydal výborný zápas a tady z Třince prostě 3 body se hrozně cení. Skvěle se zápas povedl Davidu Čenčalovi. Nezamotal vám trošku hlavu směrem k sestavě, kam s ním, až se vrátí Tomáš Zahorna? No, to určitě, to budeme řešit, tak uvidíme. My jsme hodně rádi, že David dal ty 2 góly, že prostě se mu jakoby, v posledních dobách jakoby, úplně jakoby, nedařilo, ale věřili, my jsme mu furt věřili a dneska nám to vrátil a prostě opravdu výborný výkon a ještě dal 2 góly. Mluvilo se o tom, že Tomáš Zahorna by mohl být k dispozici už pro dnešní zápas, nebyl. Bude pro ten další? To uvidíme, to na doktorech, uvidíme dneska je čtvrtek, hrajeme v neděli, uvidíme, co se stane. Další kanadský bod pozbíral taky Ondřej Chabada. Neříká si tenhle mladík o nějaký větší prostor v tom nadupaném kádru Dynama? Tak samozřejmě jako je super, že když se to jakoby zhostinovo je tam prostě jakoby daný, tak prostě hraje velmi dobře. Jo, u nás dal góla prostě první extraligu, jo, teď v posledním zápase. Jo, hraje tady taky velmi dobře, takže uvidíme, máme další beky ještě jakoby připravený v Pardubicích, jo, takže teď je super, že se mu takhle daří, že si ty 2 zápasy takhle zahrál, užil si to a uvidíme, co bude dál.